one. Let's go to the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, oh, let's go get it down. The sound, oh, yes, I'm in the zone. Is it two, three, leave a good tip. Takže ahoj lidi, vítáme vás u prvního vlogu. Natáčíme tady pouze sami. No, ta hra se mi líbila, ne? Stahovala se mi dvě hodiny a půl. Pak jsme to, vemem si Covendorter a jdeme do bitvy. A takže tady jsou pětkový, asi nebo šestkový. Tak a musíme to nějak dát. Dokonce šestkový. To dáme asi. To by mě taky zajímalo. To někdo může dát. Já půjdu zkoumat. Koukajte se všude. Mají tam dokonce dva pětkový dělo šelest. Mně se ta hra líbila. Jestli mě to chčíš, nemá ten hra. Jo, ale chtěl jsem vám říct, že ještě jsou vám tam dry. Ty jsou nic moc. Vítajte, tohle to by mám. Prostě nejsou moc. Ještě jsem vám chtěl říct, že existuje hodně her. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Tak si vemem dvojkovýho. Jo, ještě jsem vám něco chtěl říct. Byla to hra, jako na Phantom Dry s tou prostě jako, jestli vám to bude dělat flash. Zkusíme kámošovi zavolat. Takže to bude hrát. Tak jdem hrát. No, ale bylo to hrozný, když jsem hrál to poprvé. To byl hrozný tanky. Pořád poslední jsem byl. Jedeme! Tak jsem si nainstaloval pořád tuto, protože tak jsem tam počítal, že ještě jsem hrál kránky. Když tak ještě udělám jeden vlog. No a tady se někdo zabil sám. Nebo co? On mě zabil. Nebo ne? Ne. Ten moc se zabil kámoši. Krupy. A chtěl jsem vám říct, že ještě tady jsou nějaký ucosy. Kritické poškození motoru.
se může pokračovat. Tady končíme. Všichni ven. Popas teďka vám. Jo. Cíl.
zaměřen. Nepřátelský tank zničen. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. A vemem si cruiser. Koukneme se, co tady máme za srácký děla. Samý srácký. Jo, a pak jsem vám chtěl říct, že se pěkný ocas. Čau, můžu to bude muset ukončit. Čus!